tohoto místa v sobotu od 12 hodin odstartují mezinárodní automobilové závody Vrbenský vrch. Mezinárodní soutěž se jede na státní silnici mezi Vrbnem pod Pradědem, rozcestím nad Karlovicemi a Pustou Rudnou. Poslední tři sezony jezdím s automobilem Lamborghini Gallardo GT3, což je neúplně nejlepší vůz na ty kopce, je to spíš okruhový speciál, nicméně jsme udělali tu kopcovou specifikaci a je to hodně adrenalinový závodění jako takový. Co se týká přípravy, každý závod, který jezdíme, to je jedno, jestli to je tady vlastně ve Vrbně nebo kdekoliv jinde, tak před tím závodem vlastně samozřejmě auto se připraví, ale pak se musíme připravit my, to znamená, my si znovu projíždíme s civilním vozem tu trať, abychom si oživili zpátky ty zatáčky, protože všechno se to jede na paměť a tu trať musíte znát, a kdo ji nezná, tak buď jede pomalu, anebo to může dopadnout hůř. Jinak jsme se těšili strašně moc, protože ten závod tady má úžasnou atmosféru. Já už jsem tu startoval loni a budu se sem vždycky rád vracet, protože jak trať je nádherná, rychlá, technicky náročná místama a lidi jsou tady úžasní, takže těším se fakt moc, ještě aby vyšlo počasí. Tyhle ty závody jsem přijela vlastně s Mitsubishi Evo, což je auto sdílen Konvetu, je to přeplňovaná čtyřkolka o váze zhruba 1 tuny a jezdím s ním vlastně už 3. rok, takže to není pro mě tady žádná novinka. S tím, že na trati jsme byli už teda v loňském roce, takže nějaká příprava už proběhla v rámci toho vlastně loni. A jinak jsme sem dneska přijeli a klasicky jsme si šli projít trať, aby jsme věděli, jestli je nějaká změna v něčem nebo něco jiného zkrátka, než bylo dřív. A na závody jako takový se samozřejmě těším. Mám ráda všechny závody, kde se vůbec jede, takže tady s tím nemám žádný zásadní problém nebo něco. Těšila jsem se sem, tak jsem ráda, že už jsme tady konečně. Šel jsem z Lamborghini Huracán GT3. Je to vlastně okruhový auto, který jsme předělali na vrchy. A jinak příprava na ty závody pro mě byla specifická, protože jsem tady poprvé. Takže jsem si musel trať natrénovat, naučit se jí. Jako líbí se mi tady, je to trať velmi rychlá, takže to bude docela takový masakr. A to je tak všechno k trati. A jak se těšíte jakoby na závody? Tak těším se vždycky, jako na každý závody. A je tady moc hezký, líbí se mi to, takže jsem potěšen, že jsem tady. Přišel jsem na závody na Vrbenský vrch s McLarenem F1. Je to auto kategorie 1, vlastně jedna z nejrychlejších aut se střechou v Česku, doufám, že i v Evropě. Na závody se vlastně připravujeme permanentně, protože toto je náš letošní asi 10. závod, co jedeme zároveň do vrchu, zároveň rally, takže jsme permanentně na závodech. A na závody se těším moc, startoval jsem tady poprvé někdy před nějakými 12 rokama, když se tady jeli ty první závody, trať znám dobře, moc se těším.